Ahojte všichni, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě neznáte, já se jmenuji Barča. A v dnešním videu se podíváme zblízka na novinky Catrice, které už teď můžete najít ve svých drogeriích. Nejvíc asi se těším na jejich novou paletku Pro Slim Eyeshadow Palette. Mají několik už barviček a toto je Hint of Mint, takže máme tam nádherné, mimo to teda, že jsou tam přírodní takové ty zemité barvy, tak ty mintové, takže na to se fakt těším. Mám tady to nové lepidlo jejich na obočí a co mě ještě zajímá samozřejmě make-up, no je tady toho víc, já vám to ukážu, všechno si probereme, vyzkoušíme, pro mě to bude všechno v podstatě i first impression, takže budu to zkoušet všechno poprvé tady s váma dneska a o to více na to zvědavá, tak jdeme rovnou na to. Ještě jsem tady točila předtím Reels na Instagram, chtěla jsem jako takový vtipnej, jak se odličuje maminka nebo stará opleť, jak si dělá rutinu maminka s dětma třeba, co spěcháme, že jo, věčně a jak je třeba žena, která už má buď odrostlé děti, anebo třeba ještě nějaká mladá, co děti nemá. Chtěla jsem to pojmout jako tak jako vtipně, tak jsem zvědavá, jak se mi to povede. Proč to říkám, jsem si připravila pleť, takže pleťovku mám nachystanou, zhydratovanou, sérum, krém, všechno tam mám. Nebudu muset tím pádem používat žádnou podkladovou bázi, nebo nebudu používat. A kdo mě nesledujete ještě na Instagramu, mrkněte tam a můžete se podívat na to, co sdílím každý den, na příspěvky a kde jsem vlastně každý den, protože na YouTube vydávám většinou jednou za týden video. Chtěla bych častěji, ale úplně se mi to nedaří, no, ale věřím tomu, že bude líp a líp, co se týče jako času. Jdeme teda na ten make-up. Novinka je tento. Clean ID, 24-hodinový Hyper Hydro Skin Tint. Je to veganský výrobek, bez silikonů, mikroplastů a s kyselinou hyaluronovou, s kvalenem aloe vera. Bude to takový asi nějaký jemnější, krémový produkt. Myslím si, že bude fajn jako na léto. Já jsem si vybrala odstín, brala jsem to teda z internetu, Warm Vanilla, protože já mám žlutý podtón. Co mám třeba jiné make-upy, tak mi vanila sednou. Já už si to jdu rovnou aplikovat. Ale tento mi teda přijde dost jako tmavý, takže jsem fakt jako zvědavá. Je to opravdu takový krémíček. Vidíte, jak je to tmavý, jo? A to mám jako jeden z těch nejsvětlejších odstínů. Je tam úplně taková jemňoučká vůně. Aplikuju teda štětcem, protože jsem zvyklá poslední dobou používat štětec na make-up. Je to velmi tekutý make-up. Takový sjednocující krém, když se podíváte tady na tu půlku, kde už jsem si ho aplikovala a na tu druhou, tady mám teda kamaráda zrovna dneska, aspoň uvidíme, jak to kryje, tak je to takové velmi jemné sjednocení a myslím si ale nakonec, že ta barva je celkem v pohodě na to, že vypadá hodně tmavá, takže se dobře přizpůsobí té pleti. Já si to takhle na to čelo dám rovnou, abyste viděli, jak to teče a fakt to takhle vypadá dost tmavě, že? Myslím si, že bude skvělý v tom, že nebude lézt do vrásek díky jeho takové té vodové textuře. A bude takový ten na každodenní vyběhnutí sjednocení pokožky, si myslím skvělý. Zvládla bych určitě i světlejší, ale jinak je ta pleť velmi příjemná, je opravdu velmi takový hydratační, výživný. Co se týče korektorů, nemám Catrice, protože nový Catrice korektor nemáme, ale já jsem tady chtěla s vámi vyzkoušet tady ten X1. Korektor, protože on je zaručuje vysoké krytí, tady ty korektory zaručují vysoké krytí, nebo píšou to tam, že obsahuje opravdu vysoký podíl pigmentů, takže si to teďka tím jako doladím, ten střed tváře a nějaké ty nedokonalosti, jenom tím, že ho mám úplně novej, tak mi ještě nejede pumpička, takže si ho musím vymáčknout. Si ho dám jenom trošičku, aby jsme zjistili, jak to opravdu kryje. Vidíte ten odstín úplně takový světlejší, no, takže ten se mi asi úplně hodit nebude, ale já mám i tmavší, nevadí. Já to jenom takhle zaťupkám. Já teda musím říct, že ten konečný efekt toho make-upu, nebo teda toho hydrokrému, tintu, se mi fakt jako líbí. Vypadá šťavnatě, sjednoceně, přirozeně. Samozřejmě pokud jsou nějaké ty nedokonalosti, dotáhnete to korektorem, ale jinak jako se mi to fakt líbí. Zapudruju to tady tím Poreless Perfection Powder Catrice, takže to jenom takhle rychle zapudrujem, zafixujem. Schválně mi dejte vědět, jaký oblíbený pudr je váš od Catrice, který stojí za vyzkoušení. Co se týče konturování, tak zkusím, už dlouho se nevytáhla tady tu Essence Contour paletku.
Mám tu tmavší, protože tenkrát, když jsem si to pořizovala, tak neměli světlejší. Sáhnu do té světlejší barvy a trošku si tady takhle vydefinujem tvář, samozřejmě, jako vždycky. Tvářenka, vezmu tuhle, Cheek Lover, úplně jemňumce. Já to vždycky dělám tak, protože ještě nevím, jak budu dělat výsledně to líčení, tak jako radši míň a pleťovku můžu dotáhnout vždycky až nakonec, že ještě třeba trošičku můžu přidat. Tak, jdeme na obočí, konečně další novinka a to je tento Super Glue Brow Styling Gel, takže to je jedna věc. A druhá věc na obočí, tady mám tady ten On Point Brow Liner, takže je to, řekla bych, nějaká jako inovovaná verze toho předchozího lineru. Já už jsem toho sem teda zkoušela takhle jako na ruku. Mám ji v odstínu Dark Brown, 0,40 jsem si brala a bude super právě pro ty z vás, co máte laminaci obočí, chcete to jenom vyčísnout, použijte tento gel. Já ho teda použiju, jsem fakt zvědavá. U Janky Hermové jsem viděla, že to chce hodně otřít ten kartáček, aby vám to údajně nějak jako nedělalo nějaké hrudky nebo něco v tom smyslu, takže poslechneme. No opravdu to jako lepí, se přiznám. Já to asi takhle pročísnu celý a potom doporučuji teda, až to tam takhle rozprostřete, vytahovat to nahoru do požadovaného tvaru, kde vám to potom vlastně uschne tak, jak vy potřebujete. Funguje to vlastně podobně jako to mýdlo na obočí. Ještě si tady vezmu pomocníka, čistou jenom spirálku, kterou si to takhle vyčísnu, protože opravdu to otřete. A je tam toho dost na tom kartáčku, a to já jsem ho otřela, a i tak je tam toho dost. A pak vám to může opravdu dělat v podstatě fakt takový jako hrudky. Ono to totiž naruší ten make-up, ten pudr, který ulpěl na těch chloupkách. A myslím si, že to potom dělá takový ten výsledný upatlaný efekt. Takže opravdu hodně utřít a hodně rychle s tím pracovat, protože jakmile to zaschne a vy to začnete už jakoby suší pročesávat, což se mi stalo zrovna tady u toho obočí, tak se to začne jako lepidlo dělat hrudky. Takže jakmile už je to trošku suché, už je to trošku zaschnuté, tak nedoporučuji už to pročesávat, to obočí, protože myslím si, že v té fázi přesně to dělá ten problém, že to začne pouštět hrudky. Takže toť mé zjištění, protože říkám, používám to poprvé úplně, tak jak to budete používat vy, potřebovala bych teda nabarvit obočí, potřebovala bych si udělat laminaci obočí, takže uvidíme, jak to dopadne dneska to obočí. Nechám to malinko zaschnout, abych mohla začít používat ten fix, který s tím doufám bude dobře pracovat. Ten hrod je jako klasická fixaná, když si malujeme linku, když jste zvyklí, ne taková ta z těch jednotlivých chloupků, ale opravdu jako fix. A já to teda jdu vyzkoušet, no. Držte mi palečky. Všeobecně tohle obočí já mám teda lepší tvar. Mám ho plnější, mám tam víc chloupků, takže už tam třeba není tolik práce s tím. Dokreslováním to druhé obočí teda bude určitě horší. No upřímně tady s tím trošku bojuju, protože ta špička, kterou potřebujeme udělat ten jemný chloupek, je prostě mrtvá. Ty vole, to vůbec nefunguje. Já jsem asi divná, ale mi to prostě nefunguje normálně. To prostě nekreslí. Bude to tím, že tu fixku držím tak, ale jako jak si to mám kreslit? No do p***dele, co toto je? Zlatá fixa s šínou. Jsem zpátky. A musela jsem si na to vzít jinou fixu, všechno vám to zhrnu na konci, ale ta fixa teda za mě zatím jako těžký propadák. Tady jsem si to rozkreslovala na ruce, protože to vůbec nechtělo prostě malovat, nevím, asi jsem levá, ale klidně mi dejte vědět do komentáře, jestli jste tu fixu zkoušeli, jestli se vám s tím dobře pracuje, to mě fakt docela zajímá. Jedeme dál, jdeme na to nejkrásnější a na to, co se nejvíc těším, je paletka očních stínů. Já si tam ještě sundám tu ochranu, protože jsem si ji doteďka nesundala. A těším se samozřejmě na vaše komentáře, pokud jste už zkoušeli. A jak se vám s tím pracovalo, s tou paletkou. A my si to tady spolu teď projdeme. Takže takové to krásné stíny. Je tam moje milovaná tělovka, takže jako bomba. A máme tam matné, máme tam takové ty máslové, tento vypadá úplně nádherně, teda musím říct, ten mě hned zaujal.
že něco mintového dneska si uděláme, protože já tu barvu miluju, takže to budeme zkoušet jako vždycky. Jako první si zaprášíme oční víčko tím tělovým, dainty, tělovkou zapráším oční víčko, jako vždycky, to je nuda, dáme nějakou přechodovku. Těch přechodovek je tady hodně, tato, tyto dvě klidně by mohly jít, takže opravdu záleží na tom, na co máte náladu. Já bych zkusila i tu mellow, protože ta se mi fakt jako líbí, musím říct. Takže to vyzkouším, což je tato druhá barvička, ta meruňková. Uvidíme, jaká bude pigmentace, možná to nebude stačit, takže přidám. Ale nicméně si to vyzkoušíme a uvidíte aspoň pigmentaci takhle na kameru. Je to světlunká, jemňunká barvička, takže samozřejmě stmavujeme. Zkusím tady tu shady barvu a pojedu ten to stejné, opravdu zase jako ten oční oblouk. Nezapomeňte vždycky vytahovat pěkně takhle tomu obočí, pokud si chcete udělat opravdu takový ten protáhlej efekt trošku těch kočičích očí. Jakmile to chcete, nebo budete uzavírat, že tady nebudete dávat ocásek, potom si to oko budete víc jako otevírat, jako zase opticky zvětšovat, to je to slovo. Tak jo, takže oční oblouk. Myslím si, že jo, pigmentace fakt moc pěkná. Teď si vezmu takový preciznější, zase můj milovaný, a Luxe Petit Crease 231. Sáhnu do nějaké té, už tmavé teda. Asi zkusím tady tu Intuition, jestli to říkám dobře, Intuition. Zase máme tu okénko angličtiny, jako vždy. A dám si ho takhle podél řas. V podstatě si tím udělám jakoby takovou linečku malinko, trošku teď mi to tady opadalo pod oči. Protože jsem si neoklepala štětec, takže oklepávám štětec. A vytáhnu to zase takhle ven, spojím to vlastně s tou přechodovkou. Tady tu tmavší, zase tu Intuition si dám i takhle ze spodu, malinko. Jinak já mám Catrice značku fakt moc ráda a myslím si, že vy všichni, protože pokud vydám vždycky nějaké video o Catrice, tak má opravdu hodně zhlédnutí, je hodně ta značka vyhledávaná, je cenově dostupná, jde s dobou, pořád něco vymýšlí, takže to je super. A proto si myslím, že patří fakt jako mezi naše oblíbené značky drogerkové. No, já si říkala, abychom vyzkoušeli ještě nějakou jinou barvu. Já zkusím tady tu vedle, tu Snazy. Ona je sice třpitivá, ale uvidíme. Třeba půjde dobře přenést jako štětcem. Přemýšlím, jestli to udělám tím stejným. No, zkusím tady ten placatý, že si to dám na linii spodního víčka, tady takhle z toho vnějšího koutku. Uvidíme, jak se to bude chovat. Že to by bylo takhle stmavení vnějšího koutku. Ještě to případně doladíme. Já už se chci teď vrhnout na tu mintovou, protože tu si tam určitě dáme. Takže sahám do mintové, do této nádherné barvičky. Uvidíme, jak bude pigmentovaná. Vůbec si netroufám říct. Dám si ji takhle zase od vnějšího koutku. Budu pokračovat od vnitřního koutku směrem do středu. A pigmentace je nádherná, je to super, protože častokrát tady ty světlé barvy můžou být velmi světlé. Dám si ji i takhle ze spodu asi, budu pokračovat, napojím to tam na tu hnědou třpitivou. A ještě zkusím Lagoon, tady tuto barvičku nádhernou, a dám si ji tady na tu, do toho vnějšího koutku. Já to zkusím prstem, určitě prstem bude větší pigmentace, jo? To většinou bývá tady u těch barviček, ale jde to krásně i tím štětečkem, úplně v pohodě. A ještě jsem na to chtěla navázat. Ještě zkusím tady tu Dazzling. Uvidíme. Ona sice vypadá jako béžová, ale není béžová. Dám to rovnou prstem. A takhle to dám na ten střed očního víčka. Abych si to vlastně vůbec pamatovala, co tam dělám, že jo, na tom druhém oku potom. To je taková velmi jemňoučká. To je v podstatě třpitivá, jak ta matná. Mně přijde jak ta mintová matná, tak je tady ta ale třpitivá. I přesto, že vypadá, že je to tělovka, taková, nějaká do zlatá. No dejme tomu, ale já chci vyzkoušet tuto Frosty. Já si ji nejdřív dám do vnitřního koutku. Uvidíme, jak tam bude vypadat. A
vnitřní koutek vypadá skvěle s touto barvou, krásně to rozjasní oko, očko. Já bych do toho středu dala ještě něco, takže já sáhnu, já ještě zkusím tady tu Charm, takhle na ten střed, trošku to tím přetřu. Ať se tam malinko to nějak jako roztříští, taková ta zelená. Samozřejmě potřebujeme navrátit hloubku oku, takže zase ještě sahám do té tmavé Intuition, zase jako na začátku, která je krásně pigmentovaná a potřebuji tady zase stmavit ten vnější koutek, který se mi překryl tou zelenou. No nic, takže takhle by to dopadlo. Já si dodělám druhé oko a budeme pokračovat dál. Jdeme na řasenku. Nová řasenka Max It měla by dělat volume, to znamená objem i prodloužení. A na to jsem fakt, fakt zvědavá, protože já mám ráda zkoušet řasenky. V prvé řadě, co mě nenadchlo, je ten kartáček, když jsem to vytáhla upřímně z toho. Je strašně velký, hamatný. Já mám ráda kartáčky buď teda přesýpací hodiny, tvar, anebo do toho C-čka takového, do toho obloučku, toto je rovné prkínko. Takže nečekejte pozvednutí řas určitě s touto řasenkou, to si teda fakt nemyslím. Musím říct, že to není jako vůbec špatný na to, jak jsem čekala, že to teda bude mnohem horší, ale ještě vám k tomu řeknu svoje na konci videa, kde si to zhrneme. Takhle to vypadá teda ty řasy. Zakončíme to teda rtěnkou, dám si tady tu Hydrating Nude Lipstick od Essence, mám k tomu tady konturku, rtěnka je 302 Heavenly a konturka je 05 Legendary, takže jdeme na to. Potřebuji nějakou hydratační rtěnku, protože mám teď nějak extra suché rty. Je to nudka, hodí se to k těm očím, protože je to neutrální, máme tam tu modrou, tak aby se to nějak nebylo. Chtěla jsem tam dát úplně jinou, mám tady novou Essence semimatnou 25 Lovely, velmi pěkná. Taky jako nude barvička, ale je v růžovém podtónu, to znamená, že by se to k tomu nehodilo. Co jsem tady s váma ještě chtěla vyzkoušet, tak je tady ta oční linka s kyselinou hyaluronovou a je to zároveň oční linka černá, jakoby tekutá s lepidlem na řasy. Tím, že jsme zkoušeli dneska řasenku, tak jsem úplně nechtěla dávat i řasy, protože by to zkazilo potom ten dojem z těch řas. Takže si to zkusíme v nějakém dalším videu, mám i nové řasy. A v podstatě je to kompletní look v tomto videu. Tak a jsme na konci videa. A takhle dopadl teda dnešní look. Mně se to moc líbí, cítím se v tom dobře. Já prostě mám ráda tu mátovou, mintovou barvu. Co se týče zhodnocení teda produktů. Paletka za mě určitě je skvělá. Myslím si, že i ty ostatní, řeknu, odstíny těch paletek budou snad, doufám, ve stejné kvalitě. Já mám teda tuhle první tady z té série Pro. Určitě budu ráda, když mi dáte vědět, jestli máte jinou z těch propaletek a jestli taky má s fajn pigmentací. Skvělá pigmentace, jakilové, mintové barvy, krásně jde jako vidět. Když bych dělala cut crease, tak to bude ještě větší topka. Toto je úplně nádherná barva. Máte tam jak matné, tak třpitivé, máslové stíny. Můžete si s tím opravdu vyhrát, udělat nějaký jemnější look, můžete udělat nějaký výraznější look. Takže ta paletka za mě je skvělá, nějak ty stíny extra neopadávaly, nepráší, pigmentace je fakt na to, že ta paletka prostě stojí pár korun, tak jako za mě je fajn. Co se týče toho make-upu, velmi jemný, přirozený finish, sjednotí pleť, nezvýrazňuje vrásky, zhydratuje tu pleť, opravdu je takový pečující, velmi příjemný. Jako na léto si myslím, že bude úplně ideální, ale i pro ty z vás, které nechcete nějaké krycí make-upy, hledáte nějaký takový jako typ BB krýmu, ale trošičku s vyšším krytím, který se pěkně přizpůsobí pleti, tak toto by se vám mohlo líbit. Je to fakt velmi příjemný, ale nečekejte opravdu žádné velké krytí. Co se týče toho lepidla Super Glue na obočí, je to super. V podstatě opravdu vám to udělá efekt laminace, drží to jako beton, když já si na to teď takhle chytnu, tak to opravdu drží. Takže věřím tomu, že to bude držet celý den, když se budete nějak jako převlíkat a tak.
Ale pozor opravdu na tu aplikaci. Je potřeba to dobře otřít, ten kartáček od toho hrdlo, abyste tam toho neměli moc a pracujte rychle, protože jakmile ten gel začne schnout a vy ho pořád budete chtít jako si s tím hrát a ještě si to vyčešu, začne vám to cuckovatět. Tak jak když vám zaschne lepidlo někde, jakýkoliv jiný a už jako je v podstatě takový jako polozaschlý, začne se to cuckovat, takže rychle s tím pracujte, rychle to vyčešte do požadované polohy a můžete si k tomu vzít na pomoc nějaký takhle kartáček, kterým čistý, kterým to ještě přetáhnete, abyste si doladili opravdu ten tvar tak, jak chcete. Takže lepidlo splně to, co má, opravdu jako super, ale co se týče tady toho pera, toho fixu, nebo jak to říct, tak mi to přijde ještě horší, než to bylo. Takže pokud se to snažili nějak vylepšit, tak za mě to teda určitě nevylepšili. Já jsem se tady s tím mordovala, vůbec to nepsalo. Já jsem si nejdřív udělala klasický tím, řeknu, laminaci, tím gelem, a pak, že si vyplním ty chloupky tam, kde mi chybí. Toto prostě za mě, je mi to líto, ale absolutně to teda nefungovalo. Nevím, jestli jsem jediná, možná je to mýma rukama, ale prostě toto ne. Mnohokrát lepší a skvělá, úžasná fixa je tato. Tu jsem tady zmiňovala stokrát šídlem, která udělá úžasný efekt, jako bomba. Ještě tady mám řasenku. Řasenka mě velmi mile překvapila. Neobaluje nějak extra řasy, že by je slepovala, dělá takový příjemný, něco mezi úplně přírodním finišem, ale nedělá zase nějaký extra obalený jako efekt. Jako na to, jaký má kartáček, tak jsem čekala teda horší výsledek, ale ve výsledku je to fakt jako pěkný, takže nemůžu říct půl slova. Efekt fajn, má to i tvrdé ty štětinky, je to gumový kartáček, jestli jsem to nezmínila samozřejmě, ale za mě teda nevýhoda velikost toho kartáčku, který je fakt přes celé moje oko, je to prostě velký kombo, s kterým se trošičku za mě teda blbě manipuluje. Což bych řekla, že to je si jediná ta nevýhoda, ale jinak jako efekt těch řas dělá pěkný, ještě záleží, jak to bude držet přes den, to ještě bude další věc. Ještě to na závěr zasetuju, mám tady ten Clean ID Prime and Fix Spray bez alkoholu, bez silikonu, prostě jak je tady ta celá řada Clean ID pro citlivou pleť. Já jsem si koupila novej setting spray, protože mám už takové tady staré, takže chtěla jsem vyzkoušet zaprvé něco novýho. Protřepu si to. A za druhé, chci vám ukázat takovou jednu metodu, jak si udělat rozjasněnou pleť, kterou nebudeme muset pudrovat, ale přitom, aby ten make-up byl zafixovaný, takže i proto jsem si to koupila. Ještě musím to video natočit. Věřím tomu, že to bude splňovat to, co má, ale mě teda ta stříčka je boží. Stříčka je perfektní, krásně jemný rozprah. Žádné velké kapky, co jsem měla třeba od Maybelline to byl. To mám tady od Maybelline, to je katastrofa, ta stříčka všude to teče, prostě hrůza a děs. A ještě mám od Makeup Revolution, to zase ta stříčka dělá strašně velké kapky. Ale toto je zatím velmi příjemná záležitost a věřím tomu, že bude dobře fungovat teda i co se týče té fixace, ale hlavně pro velmi citlivou pleť bez alkoholu, parabenů, mikroplastů, minerálních olejů a tak dále, což je zase za mě prostě bomba. No a to je dneska už všechno, co se týče novinek Catrice. Doufám, že jste si to užili, že se vám to líbilo, že jste si tady se mnou trošičku odpočinuli, odpojili jste se od toho, co se děje venku. Já pevně věřím v to, že to dobře dopadne, že to bude fajn. Nic jiného nám asi úplně nezbývá, že jo, než věřit. A dejte mi vědět samozřejmě do komentáře, co říkáte na tento look, jestli už jste vyzkoušeli některou z novinek, co na to říkáte, na ty novinky Catrice. Taky budu ráda za like na video, pokud se vám líbilo, samozřejmě odběr mého kanálu, to už znáte, a budu se na vás těšit u dalšího videa. Opatrujte se a mějte se krásně. Ahoj!